když dokonalá žena? Ministryně zahraničí, dívá se na tebe. Potká chlápka, který přitahuje problémy. Jsem vlastně novinář. Hledám nějaké autory, aby nakopli moje proslovy. To nemůže dopadnout dobře. Máme tu problém. A mám velký průšvih. Co se děje? Bolí tě nohy? Charlize Theron a Seth Rogen v romantické komedii Srážka s láskou. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.